Až problém je, a to není problém jenom České republiky, to je problém Evropy, že vlastně tady se celá desetiletí, co vznikaly základy pro tyhle ty komunity, se tady kašlalo na to, aby se s tím něco dělalo. A najednou se ve Francii, v Německu nebo aj dneska i v České republice probudí státní správa i politici a zjistí, že mají 10, třeba v Německu myslím kolem 5 až 6 milionů, Francie už se odhaduje snad 10 milionů obyvatel muslimského původu a neví, co s tím. Jo? A teď prostě oni co dělají? No tak vidí, že tihleti sílí díky přistěhovalectví, porodnosti, konverzím, tak se snaží s nima domluvit. Jo? A prostě vlastně dochází k tomu, co popisují některé ty romány, hlavně se legitimizují to jejich snažení. Ano, ve své podstatě dochází k tomu, že jsme svědky postupného předávání evropské země, evropské společnosti novým příchozím, protože, a to víme všichni, myslím, už každý to zaregistroval za ty roky, že vlastně my vymíráme, naši mladí hledají hodnoty, které nenacházejí, protože je neuspokojují ty hodnoty, které jim nabízí dnešní společnost, a ten islám se prezentuje, že je dominantní, že má ty hodnoty, na kterých trvá, které kvůli Evropě nezmění, no tak lidé konvertují, lidé vymírají, Afrika, islámský svět se přemnožuje, přicházejí. Já říkám pořád, a to už říkám dávno, upozorňoval jsem na to pracovníky státní správy, úředníky politiky, že by se dávno mělo pracovat s touhletou problematikou, tak jak se to dělá v Ruské federaci, tak jak to dělají v Izraeli. To znamená, že prostě přijmout tu realitu, že ti lidé tady jsou a budou tady, už jich v Evropě je několik desítek milionů, takže prostě i kdybyste se rozhodli do občanské války, tak v některých zemích na západě už to můžete prohrát. A naopak, podívejte se, co dělá Rusko, co dělá Izrael. Snaží se mít tyhle ty komunity pod, nejenom pod dohledem, nejenom je pozorovat, ale když použiju slovník z dob komunismu, naší státní bezpečnosti, dělat aktivní opatření. Ty nejradikálnější likvidovat, exportovat pryč, nebo nejlépe zlikvidovat, kontrolovat, co se tam šíří, mít pod kontrolou ty mešity. Jako podívejte se, v Ruské federaci mají těch muslimů procentuálně víc než u nás v Evropě. Proto vědí, co s tím. Už od dob komunismu ty zkušenosti mají. Čeci, a tak dále, že? Ale kdy to funguje? Putin to udělal velice chytře. Přesně. Tam, kde ti muslimové mají většinu, ať si žijou podle svých pravidel, ale zůstanou ve federaci, a tam, kde jsou Slované, pravoslavní, tak prostě tam budou pravoslavní Slované. Tam ti muslimové, ať se moc neroztahují. Ale podívejte se, podívejte se na Putina. Přijde pravoslavné Vánoce, ať už je věřící pravoslavný nebo ne, uvědomuje si, že jestli má jeho národ přežít, potřebuje porodnost, nabídl peníze na porodnost. Kdo to využívá? Pravoslavní věřící, protože oni ty děti mají ateisti a podobně je nemají. Co udělá Putin na pravoslavné Velikonoce? Jde do ledové vody. Prezentuje hodnoty státu, ať se to někomu líbí nebo ne, který se odvolává dneska na pravoslaví. Tak jako Konstantin Veliký přecházel na křesťanství, tak to dělá Putin. Co dělá Západ? Jaké hodnoty prezentuje? Homosexualitu, rozpadlé rodiny, radikální feminismus, že máte strach žít, říci ženě, jestli si nechce sednout nebo pomoct s kufrem. Přesně. A hodnoty likvidující evropské národy. Tak kdo má větší šanci přežít? Putinovo Rusko nebo Evropa? Přesně tak.